Zdar lidi, vítám vás u dnešního podcastu, mám tady Milana Šátka. Trošku pozdě, což mě docela mrzí, že jsem se neozval hnedka, ale ještě to hold nemám v krvi, tyhle ty věci. Měl jsem hnedka Milana otravovat jeden den hnedka po závodech, aby jsme byli co nejaktuálnější. Já už jsem zahlíd, že nějaký videa takhle máš, ale chtěl bych se jakoby dneska obecně pobavit na téma Evropa Pro. Tvý závody, zkušenosti, výsledky, pocity, úspěchy, neúspěchy a co bude následovat potom. Já jsem samozřejmě sledoval, držel jsem palce, věděl jsem i o konkurenci, byl jsem sám zvědavý, jak to dopadne. A nedopadlo to úplně asi nejlíp, podle tvý představ, co? Spousta lidí prostě hnedka bylo chytrejch, což se dá čekat. Lidi jsou vždycky hrozně chytrý, takže všichni hnedka věděli, že teoreticky si byl asi trošičku malej oproti konkurenci, co jsem tak nějak zahlíd, zaslechl od tebe i od všech ostatních. I když si měl perfektní formu, tak nakonec to prostě stačilo až na pravděpodobně teda pro tebe neúspěšné 10. místo. Přitom si říkal, že by se samozřejmě chtěl kvalifikovat na Mr. Olympia, skončit aspoň v top 3 a pokračovat dál, ale bohužel to takhle nedopadlo. Je to teda takhle nějak, jak jsem to lehce shrnul, můžeš k tomu něco říct, jak to vypadalo? Hele, to jsem se nějak strašně rozpovídal, já jsem ani nestihl pozdravit, takže ahoj lidi, čau. No víceméně to, co jsi řekl, tak nějak to bylo, no. Pro mě samozřejmě je úplně ideální teďka o tom dělat ty rozhovory a říkat, jak moc se to nepodařilo, takže to je příjemné téma. No, očekávání bylo úplně jiné, samozřejmě, a výsledek byl taky úplně jiný, než jsem chtěl. Prostě se mi podařilo, byla ta chyba během toho vycukrování, že jsem asi neměl vycukrovávat, protože tentokrát se tělo chovalo trošku jinak a proto jsem pravděpodobně působil takovým menším dojmem, no, protože třeba začátek přípravy, když jsme šli tu přípravu v únoru, tak když se blížil ten květen, tak to fakt bylo prostě větší, bylo to lepší. Mm-hmm. A od té doby já vlastně jsem furt jenom tu formu gradoval a výsledku teda z toho byla podle mě úplně nejsuší a nejtvrdší forma, co se mi kdy podařilo udělat. Bylo to fakt až jako brutální dost. No, ale je pravda, že potom, když jsem stál mezi těma klukama, tak to nebylo jak obvykle. Já jsem vždycky byl lehčí a menší než ostatní, ale ve výsledku, když jsem byl na tom pódiu, tak to nebylo tolik vidět, víceméně jsem vždycky vyrovnaný. Mně se i sešlo to, že ti kluci byli všichni vyšší než já, měli asi o půl hlavy víc. Samozřejmě tím, že měli víc svalů, tak mě to prostě zašlapalo a myslím si, že hnedka na začátku, když nás bylo asi 18 a byly ty první vyvolávání, tak už tam si mě prostě zařadili a nedali mi potom prostor moc se víc projevit, protože já jsem byl v jednom vyvolávání, jenom jeden call-out jsem měl a pak už si mě netáhali dál. Takže víceméně hnedka na začátku ten první dojem, kde byl tou velikostí tak zajímavý ten první dojem a nedokázal jsem potom prodat ty svoje kvality, to vyrýsování, tu separaci. Myslím, že hlavně ta separace je to, co mě odlišuje od těch ostatních, že ty svaly jsou opravdu vždycky hluboké. Já jsem si mohl mezi ty svaly na kvadricepsu strčit prst, to bylo fakt jako, to bylo jako perfektní. A, no ale prostě nezaujal jsem a skončil jsem 10. No. Je to ale moje chyba. Je to moje chyba, neměl jsem na sobě dost moty, takže uznávám. Nevyšlo to, jak jsem chtěl, ale můžu si za to sám. Můžu si na to sám. Ale pro mě to zase dobrá známka toho, že přesně vím, co musím udělat do příště. Já vím, že tu formu, co jsem měl, tak ta úplně hrabě stačí na jakékoliv závody, i kdyby byla o něco horší, tak pořád bych byl jako jeden z nejpřipravenějších. Takže vím, že příště nemusím řešit tolik, hrotit ten závěr. Musím se víc zaměřit na to, aby ty svaly byly větší. Já věc jsem spál, že když budu nabírat, čeho se bojím i teď, když půjdu do toho objemu, tak já mám největší rezervu, tam ani není problém v tréninku. Tam problém je v tom, že já jím prostě míň. Já prostě se do sebe dostanu, dostal jsem vždycky kolem 250 gramů bílkovin,
že ostatní kluci, to pro ně je hladomor, že tady tohle. Já jsem právě na to chtěl potom taky Vím, že tady v navázat, tomhle no. mám právě velké nervy. Nějak zase blbne internet, ne, dobrý. Takže to je určitě věc, na kterou se zaměřím a jo, trošku je to zasekané. Takže vím, že na tohle se musím teďka zaměřit a opravdu i v té objemovce do sebe to jídlo dostávat v mnohem větším množství, takže i budu stávat dřív, než jsem zvyklý. Dneska už jsem třeba byl v 5 hodin ráno vzhůru, abych stihnul jíst. A teďka natáčíme taky ten podcast později, protože jsem musel ještě vyřešit nějakou záležitost a nestihl bych do sebe dostat to jídlo předtím. A teď se úplně zrušil obraz, hele. Jseš tam? Jo. No, teď jsem měl telefona, tak jsem mu to Jo, položil. jo, Doufám, že mi jo, jo. nebude volat hnedka znova. Ty jsi to nějak úplně všechno přeskočil, sakryš. Vůbec moje poznámky tady teďka se zrušily. Ještě zpátky, k tomuhle jídlu bych se chtěl vrátit. Tak nějak potom, až nějak ke konci, takže když tak si to ještě nech v závěru. Tady bych se chtěl zeptat, kolik jsi teďka měl soutěžní váhu? Ale soutěžní váha byla někdy, já úplně přesně nevím, Tak ale plus když minus. jsem odzávodil a vrátil jsem se, tak to mohlo být s nějakých 104,5 asi. 104. A kluci mají určitě tak 115 až 120, víš? 125. No a většina, jo, ti menší mají kolem 110, ale měl jsem asi o kilo víc než v New Yorku, tam taky jsem nevěděl přesně, ale tam taky vím až ten den, až ten večer, co jsem odzávodil, protože já se nechci nikdy. Já se bojím toho, že kdybych řešil, abych neměl moc nízkou váhu, že bych pak neměl tu formu. Jo, tak ono Ale to. jelikož teď vím, že tu formu mám vždycky, dokonce se o mě vždycky všichni zmiňují, i když teďka někde probírali výsledky, tak o mě mluví jako ten kluk, co má tu brutální formu. Teďka v podcastu Fuad. s Lorenzem, ne, teď jsem měl Lorenza Marinčiče, myslím, že takhle se jmenuje, je to Chorvat, tak jsem s tím dělal podcast v angličtině, Aha. vyšel asi 2 dny zpátky, tak dokonce mě nazval jako do Czech Blade. Rozumím, Takže pod extra. evidentně v tomhle jsem u těch lidí známý, že ta forma tam vždycky je, no. Milan Sadek a Luka Sosladil. Jo, tam vždycky ten Nick, Strength Power, nebo jak se jmenuje, já právě třeba sleduji toho Fuad, nevím, jak se jmenuje, Objah, Já taky nikdy nevyslovím, ale neumím sleduju to. všechny jeho podcasty sleduju, no. Tak, a A vím, to že se třeba tam, byla věc, no. co já už dlouho jsem plánoval. Hele, já už tak 10 roků zpátky jsem plánoval začít dělat nějaký podcast, ale nikdy jsem se k tomu neodhodlal. První, kdo vlastně s tím potom přišel, byl Honza Kavalír, ten mě vůbec k těm podcastům nějak dostal. No a tím, že on teďka kvůli zdravotní situaci už není schopný ty podcasty dělat, tak skončil. A já si říkám, tyjo, brzo začnu a tento víkend, v neděli, jsem se odhodlal a udělal jsem svůj první podcast. Takže jestli chcete, na mém YouTube kanálu Milan Šádek najdete podcasty, jmenuje se to Vůně testosteronu. A je to o tom, že to prostě takové chlapské povídání o všem možném, o cvičení, o autech, o životě. Teďka jsem tam povídal nějaké duchařské historky, co já mám. Je Skvělé. to docela zajímavé. Takže můžete se podívat na ten podcast, já mám podcasty rád. A jediné co, tak já jsem samozřejmě používám ten Zoom na aplikaci na ty podcasty, no a jak jsem to přepínal, že se mi tam nejdřív tam nefungoval zvuk, tak jsem si špatně přepnul mikrofon, takže ta kvalita zvuku z mé strany je hodně špatná. No. Ale ten první podcast vznikl, je to tam a budu v tom pokračovat a už mám prvního hosta do podcastu a bude to Josef Adult. No, To je fotograf. legendární fotograf, tak na to se těším. Takže jestli vás tohle zajímá, tak klidně se můžete na mě podívat. Budou tu podcasty pravidelně. A zároveň to bylo i tou motivací, že byl ty zase. Protože tak, jak vidím tu tvoji úroveň těch videí, tak vidím, že jsi podcasty začal dělat dřív, než já říkal si tyhle ten, ale že tady v tomhle všem semele tady v tom promu, takže se k tomu taky dohacoval, takže za to ti taky děkuju. Není vůbec zač. S tím Joskou Adultem to už se snažím domluvit asi 7. závody na nějakým focení, tak snad to dopadne, pokud odcestujeme na mistrovství světa. Už jsme měli všechny teďka závody, co byly, jak jsme měli něco fotit a vždycky jsme se nedohodli, no škoda. A jo, perfektní fotograf. Hele, u něj musím říct, že fakt je znát, To je škoda, úplně úžasný fotograf. že se tomu věnoval, a protože to je takový ten fotograf, který ti neřekne jenom tak, jedem.
klik, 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 ale on ti řekne, hele, tamhle vytoč se o kousíček, 3 stupně doleva, víc zatni to rameno, rameno kousek dolů, jo, tak vypadáš perfektně, Přesně. jedu tam, víš, že samozřejmě našteluje si tě, takže ono to pak je úplně co jiného. No, každopádně, Přesně tak, to jeho vnímání tady toho je úplně... To, na ten zvuk máme nějaký posunutý, sakra. Asi jo, asi jo. Ale chtěl jsem říct, že to jeho vnímání toho těla a té fotografie je naprosto dokonalý. Dokonce během těch focení s ním jsem se naučil líp pozovat, protože on to vidí trošku jinak, takže tě do toho nasměruje a přesně jak říká, že loket trochu vytoč pravý, udělá ti to tohle, zatáhni rameno dozadu a jako je to fakt pán fotograf, co má opravdu neuvěřitelné oko a má strašně moc brutálních historiek, ale to se fakt těší, protože se nám podaří nějakou vytáhnout. Tak já jsem s ním strávil 14 dní v Americe, v loni, a pořád jsme si povídali a to je neuvěřitelné, to je fakt neuvěřitelné. To je tak na knížku, myslím si, že snad i na nějaké knížce pracuje, protože Ježi. těch zážitků... Tak aspoň máš na Jako... 10 podcastů, co dělat, hele. Ten odkazy na to, když tak lidi hodím dolů. Milana určitě samozřejmě můžete sledovat, doporučuji a já se taky podívám teda, teďka mě samotného zpětně navnadil. Každopádně zpátky k těm závodům. Poslední týdny před soutěží. Jaký to pro tebe bylo? Byly tam nějaké zajímavosti, nějaké průsery, nějaké specialitky, nebo všechno prostě, jak mašina klaplo, jak má, anebo jste nějaké takovéhle zajímavosti, jestli bych nevytáhl z rukávu, co? Máš tam něco? Ale když se nad tím zamyslím, tak více než zajímavost. Jediná zajímavost možná bylo, jak to tělo reagovalo. Já vždycky ke konci přípravy držím na sobě lehký film vody, kterou potom odstraním během superkompenzace a to umíme s tím pracovat dobře, že tu vodu stáhneme a na pohodu vypadá o 50 líp než týden před soutěží. To takhle vždycky mám. A tentokrát poprvé jsem na sobě tu vodu neměl už dlouho před soutěží. A říkám si, to je prostě divné. Já myslím, že i to byla trošku chyba. Když jsme vlastně cukrovávali, tak já jsem měl nějakých 100 až 150 sacharidů. A že i to, že jsem byl od února v přípravě, tak za tu celou tu dobu to tělo mělo ten metabolismus rychlejší a rychlejší. A podle mě jsem to zbytečně moc vycukroval. Myslím si, že ten metabolismus byl strašně rozjetý, víc než jindy. A my hlavně se posledních 10 dní s Tomem neviděli, kdyby jsme se potkali. Tam prostě nevyšlo, že by jsme spolu byli. A možná, že tohle bylo věc, co mi jakoby ujela, protože já jsem měl tu formu a soustředil jsem se na ten výsledek. Ale jinak, že by tam byla nějaká specialita, kromě tohoto asi mě nenapadá. Je to pořád prostě ten závěr vždycky stejný jako jindy. Jediné, co tak... Nějaký tak krizovky, bylo, jsem... nálady, výkyvy, nebo fakt mašina nezajímá, jedno hele, stejný. Hele, ne, žádné krizovky ani nálady nemám. A když to na mě přichází, tak já sednu do auta a jdu se projet. Třeba pro mě perfektní nástroj proti tomu jako takovému tomu sebe utápění se v tom hladu a v té únavě, že prostě fakt sednu do auta, jdu se projet, tam si vyčistím tu hlavu a nemyslím na to, jak je mi na hovno. To nevím, povídám v závěru, prostě padáš na vždycky, jo, ať děláš, co děláš a tentokrát si myslím, že jsem ten závěr zvládal velmi dobře, líp než obvykle. Možná v tom hraje roli i ten kraton, který užívám. Ono ti to jako pomůže takhle, bych řekl, psychicky zlepšit náladu. No ale stejně těch posledních, myslím, že to snad 7. 8. den před soutěží, na mě fakt ze dne na den jsem šel do fitka a najednou jsem byl prostě slabší. No, najednou jsem byl slabší, fakt jsem byl unavený a tam jsem se musel prostě hodně kousnout, abych mohl trénovat v tvrdě. A došel jsem domů a nejradši bych prostě lehl do postele a nic nedělal. Ale snažil jsem se to zvládnout, tak jsem sedl do auta. Já jsem si ještě koupil chvilku před soutěží auto. Takže jsem byl takový rozptýlený v tomto a neutápil jsem se v tom hladu a v tady těchto věcech. No. Ono nejlepší je, že spoustu lidí teďka je najednou, jakože místo toho, abych cvičil, takže jezdím v autě, ale oni vůbec nechápou, že právě naopak je to věc, která ti pomůže
pomůže dostat z tebe ten stres pryč. Je to vlastně úplně naopak. Určitě. To Já máš si třeba myslím, že takový drahý psychiatr. Že ten loňskou přípravu, tu vyloženě ty poslední týdny jsem opravdu strávil na cestě, vždycky jenom fitko. Šel jsem do fitka, trénoval jsem trénink, tak minimálně klientů, opak jsem jezdil a loni to bylo prostě úžasné. Já jsem strávil hromadu času v tom autě a je to přesně ten psychiatr na tu hlavu. A je to prostě věc, kterou miluju. Je to můj takový největší koníček, tady ten automobilismus a tím, že mám vlastně auta, které mě baví, tak je to opravdu pro mě věc, kdy já dojdu a od začátku, od nastartování, po to, jak odcházím od auta a otočím se, tak je tam prostě furt ten úsměv, ten adrenalin, ta usíku, z toho. To je prostě moje taková největší hobby, no. A ty seš takovýhle, jakože těm autům jako rád se prostě projíždíš, anebo tomu jako i rozumíš, jakože třeba koukej motor, tyhle, tohle bych spravil takhle, a jako seš i po téhle stránce se tomu věnuješ, nebo prostě fakt jdu řídit? Ne, já jsem spíš ten řidič, který má i nějaké teoretické znalosti, ale nerozumím tomu servisu, určitě neumím rozebrat na tom autě nic. Jo, navíc ty auta jsou dneska tak složité. Kdyby to asi byl nějaký starší nebo jednodušší model, tak by to asi nebyl takový problém. Třeba na Challengeru jsme s kamarádem si sami vyměnili brzdové destičky a to je úplně v pohodě. Ale třeba u toho Mercedesu to prostě nejde tady tyto věci dělat. Prostě ti to auto nedovolí, pokud to nemáš online napojené na diagnostiku a to je úplně jiný svět. To více jsi víc programátor, než programář. Mě povídej, že jo. Ale ty auta mě fakt takhle jako baví. Znám úplně všechny pořady o autech, snad všechny, dokonce blogery, co mají na YouTube kanály, tak většinu z nich znám. Viděl jsem asi všechny top gíry jsem viděl, ale to není úplně tak o autech, to je spíš jako sranda. Ale hele, od malička jsem to miloval. Mně, když bylo asi 12 roku, tak jsem si první knihu, co jsem si koupil, byla Encyklopedie automobilů, stálo to asi 800 korun ve 12 letech. Tam si to byl rok nějaký 2000. To ještě těch 800 korun bylo mnohem víc než teď. Takže já opravdu tím jsem vždycky žil, měl jsem vždycky hromadu angličáků seřazených pěkně vedle sebe. Věděl jsem o tom ty teoretické data, jaký to má motor, jaké to má zrychlení. A tomuto si myslím, že docela rozumím, ale neumím, kdybys po mě chtěl, ať tam na tom něco vyměním, tak si umím maximálně vyměnit na Challengeru vzduchový filtr, olej, ale nic složitějšího ne. Já jsem to nikdy nebyl takovýhle teda úplně fanda, teďka jako taky mám Mercedesa, že jo, a já když jsem, přemýšlel jsem původně, že si koupím Dodge, každopádně mě pak táta z toho jakoby to vymluvil v rámci nějakého takového servisu, jo, že by to asi nebylo jak, jak? Já teďka přesně nevím, prostě třeba úplně Hellcat, jo, takový nějaký ten úplně největší, nejdražší typ, jsem chtěl nějaký pětidveřák, aby to bylo jako pěkný, drsně vypadající, řekněme, sportovní auto, protože se mi to fakt líbilo. No ale táta mě z toho nějak vykecal, protože já dřív jsem samozřejmě měl mamčino auto, Renault Clio, jo, jasně, neměl jsem peníze, měl jsem po tátovi Opel Vectra 2 litr, jo, rok 1989. A to bylo takový, jakože my dřív jsme prostě úplně všechno, nebo táta, já jsem mu pomáhal, jsme si vždycky všechno opravili sám, táta prostě umí úplně všechno, když to takhle řeknu, jo, my jsme převařili půlku auta, Prahy jsme dělali, Vejfuk jsme opravovali, prostě úplně všechno v téhle době, jakože vyměnit kola, vyměnit všechno, opravit, to fond všechno jakoby uměl, tak počítal s tím asi, že by jsem se měl umět o to nějaký nový auto postarat, jenže teďka zpětně vidím, že je to úplná hovadina, protože když jsme si koupili i toho Mercedesa, který teoreticky nemá jakoby takový nějaký ty jiný imbusy, jo, oproti Americe a tak dále, když to shrnu, a tak stejně na to ani nemůžu šáhnout a jezdím prostě do servisu vyměnit kola, jo, cokoliv prostě se podělá, tak Mercedes jede do servisu a já se na tohle koukám a sednu si do toho, protože to je nesmysl. No ono právě ten Mercedes, tam jakoukoliv věc, co děláš, tak i vůli záruce musíš no, jim odvést, zatímco ku podivu s tím Dodge je to naopak, na tom Dodge si všechno uděláš bez problému sám, jo. To je no, úplně to neudělal i tak, ale hele. Auto na údržbu. A je, no ale pozor, je i mnohem levnější, hele, jestli je to 5x levnější na údržbu než ten Mercedes,
To je právě takové to, čeho se lidi bojí, že ta Amerika, že to nebudou mít kde servisovat, že to bude drahé. Tam jediné, co je na tom drahé, tak je vlastně spotřeba. Ale všechny náhradní díly, brzdy, pneumatiky, ale mě pneumatika vyjde na tom Dodge na nějaké 4000 jedna. Tady na ten Mercedes, co mám, tak jedna mě vyjde na 9000, ta nejlevnější. My přemýšlíme, že To je koupíme prostě nový úplně jinde. zimní kolo a to je taky třeba 50 tisíc. To ty To je levnější masakr, teda. to jsou strašné, strašné pálky. Jo, no, není to vůbec sranda. No a pak si řeknu, já tady bydlím na té vesnici, jezdím tady 40, 40, tak ono by mě to auto stejně bylo opravdu doprčit, takže já se to vždycky uklidním a kašlu na to. Hele, ale ono třeba zase já bych byl ten typ, co by si jako do toho sedl a šel se svést do vedlejší vesnice. Víš, já fakt i v Praze, já v Praze sedím, sedím je 8. hodina, začínám usínat, mám tu krizovku, něco bych snědl, tyhle energie není, nemůžu se soustředit, tak vezmu ten klíč, už se mi udělá ten úsměv na tváři, jdu do garáže na startu, prostě jedu půl hodiny, hodina, hodina a půl, někdy jedu mimo Prahu, někdy jedu po Praze a prostě jenom se svezu, nemusíš jít jako prase, jo, já třeba nejezdím rychle. Ano, jsem tam, si na to šlápnu, ale já mám spíš rád to zrychlení, ne tu rychlou jízdu. A mě baví i to jenom si tou Prahou třeba normálně je tou 50, sledovat tam to nasvícené ty památky a ten zvuk do toho, jak tam brumlá, to je prostě úplně nezaplacení. To je paráda, no. Tak každý máme něco a hlavní podle mě je to, že ty víš, co máš a umíš toho pěkně využít takhle naplno. No, je dobré, přesně tak, je dobré vědět, co člověka baví a víš, jak kdybych sbíral jenom obrazy, tak prostě budu investovat to do obrazů, budu se na ně koukat, budu z nich mít radost, ale mě baví řídit, tak dělám tady tohle, no. Přesně, souhlas. Hele, ještě, než budeme pokračovat dál, aby to nebylo jenom auto, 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 zpátky bych se vrátil k ty soutěži. Máš nějaký zajímavosti, protože posledně to pro mě bylo hrozně zajímavý, třeba přímo den před, den na závodech, protože to u vás profíku bývá malinko jiný, plus v rámci toho zahraničí. A já když třeba vyprávím nějaký ty příběhy ze závodu, co jsem podělal, co jsem zažil, co jsem nečekal a byl to masakr, tak to lidi docela baví. Máš nějaké ještě takovýhle zážitky, pocity nebo nějaké příběhy, co by se dalo říct z toho třeba dne před závodama nebo ze závodu? Já jsem toho moc neviděl od tebe, viděl jsem různý procházení na pláži, samozřejmě posílal z pozovačky na balkóně a tak dál a tak dál. Přímo jako ze závodu neviděl jsem nic, takže neslyšel jsem žádný nějaký průserový nebo zajímavý příběh. Nemáš tam něco skrytýho, co se dělo, co by lidi mohlo zajímat, co bylo zajímavý? Já nevím, pro mě je to taková rutina ty závody, že já v tom nevidím víš nic jakoby úplně speciálního. Prostě dojdeš na závody, rozcvičíš se, když tak doděláš barvu a jdeš soutěžit, takže všechno bylo stejný, žádný průser nebo výjimka, pozitivní. Ne, ne, žádný průser jsem neměl. Jediné, co jsme závodili v rouškách, to bylo teda zvláštní a spoustu lidí mělo komentáře, a na co je máte teda na sobě, když je stejně máte stažené někde na bradě a že jsme šašci a podobně, jenomže už během prezentace nám říkali rozhodčí, hele, nařízení vlády je, že musíte mít roušky. My rozumíme, že byste na tam kolabovali a odpadávali, tak ty roušky na sobě mějte. A když bude potřeba, tak si je dejte na bradu. Budeme to tolerovat, chápeme, že nám tam nechcete odpadnout do, prostě omdlít, takže vám to budeme tolerovat, když budete chtít, tak si je takhle dejte, přimouříme oči a necháme to prostě. Jo, takže víceméně tohle třeba bylo od organizátorů takový vstřícný tah, že jsme si je prostě nemuseli mít celou dobu na sobě nasazené, ale prostě si zhrnul dolů, někteří udali dokonce pod bradu, nikdo nás za to nenapomenul, protože my jsme je vlastně měli, akorát jsme je měli třeba hlubě posunuté. Samozřejmě, když jsme pak byli v rozcvičovně, tak jsme si je dávali normálně, ale na tom podiu prostě to muselo být. Pokud jsme teda nešli sami na volnou sestavu nebo na individuální prejudging, kdy jsi tam sám, takže nemáš koho nakazit, tak jsme mohli být bez toho, že aspoň na těch fotkách jde poznat, že kdo to pozuje. Já jsem si říkal, ale no, kdyby jsme taky nějaký, vy jste třeba trochu známější a vás tam ty lidi znají, jak jsi říkal, že jo, ale my jsme prostě číslo stále, tak jsem si říkal na nějakých soutěžích, že kdybych měl nějakou placku přes hubu, tak je to takový docela blbý, že ani vůbec nezaujmeš a prostě ty rozhodčí si tě vůbec nebudou pamatovat a je to fakt spíš takovej negativní zážitek pro ně, no. Takže jsem rád, že jsem to zatím nezažil. Pak se podíváš na fotky ze soutěží a máš tam prostě zakrytou tvář. No, jako nic moc, nic moc.
Ale jinak přemýšlím, jestli tam bylo něco zajímavého. Myslím, že nic extra. Soutěž byla docela, na to, že to bylo Španělsko, tak byla docela slušně zorganizovaná. Jediná nevýhoda je, že jsme museli být v 5 hodin v neděli na soutěži, nebo nám začínal ten náš blok, my jsme šli na pódium asi kolem 7. poprvé. Dělali jsme semifinál a finále mělo následovat hned potom. Jenomže do finále tam šlo 10 lidí, já jsem teda byl 10., takže jsem potom čekal a na pódium jsme šli asi o půl 11. večer na tu finálovou část, takže to bylo jako dlouhé čekání. A já vždycky na večer už to nemám rád, protože to tělo je už vadné, když už je připravené ke spánku. Ale nemyslím si, že to bylo jako nějak vidět na formě, stejně rozhodnuté, už to bylo ze semifinále, jako vždycky. Já jsem si aspoň užil volnou sestavu a bylo, Já o půl 11 už spím, to bych byl mrtvej teda. no. No, já to mám podobně, tyjo. Takže já to vnímám stejně. Ale tak třeba bych měl zase dobrou formu. Já mám nejlepší formu ráno, když se zbudím a před spaním, ty vogo, Já jenom ráno, když se vzbudím, no. Před spáním ani ne, já už před spáním fakt to tělo jako se vypíná. A i proto trénuju dopoledne, většinu tréninku mám to dopoledne. já taky. Já jenom, že když jdu, třeba než jdu spát, tak se občas kouknu, jestli co se děje, abych třeba byl psychicky připravený na zejtřek, tak většinou nejlíp vypadám fakt po ránu a večer. A přes den, jak sedím furt u počítače, tak jsem takovej zalitej ble, i když taky trénuju, jako po stránce energie jsem dobrý přes den, ale na večer to vždycky nějak odteče a naplní se a žíly vykouknou. Tak furt přemýšlím, jak to vždycky Jo. pak nasimulovat přesně na tu soutěž a, a nevím. No je pravda, že večer jsi nacukrovaný, no. To vypadá trochu líp ty svaly, ale z ráno stáhneš tu vodu. Já mám radši tu ranní formu. No, tam jsem zase vysátej jak žíželka, víš co, to jsem normálně průhlednej skrz toho zrcadlo teďka, už je to hrozný, už mě to nebaví, fakt že ne. A zase ten pás je menší, že? Jak k sobě nemáš to jídlo, teda pokud si odejdeš, odskočíš na velkou ráno, tak ten pás je pěkně úzký a To je to jo, to dobré. jo, to jo. Ale každopádně, ty jako fakt se těším na to nabírání, ale ty vypadáš, že se vůbec netěšíš. Já se hrozně jsem překvapený z těch čísel, co mě říkáš. Kurně, já mám 70, teďka 4 kilo, ty máš, já nevím, 105, 110. A ty normálně říkáš menší čísla než já. Já mám 200 gramů bílkovin, dodávám, umírám, jsem na chcípnutí a mám 275 gramů sacharidů a 35-40 gramů tuku. A to je pro mě krizová umírací situace, jo. Hajdny mám 300, nebo počkej, 400, 400 gramů. 400 gramů sacharidů a 70 gramů tuku, to mám zase dneska, protože my jsme vždycky se takhle trefíme, což je okolo 3000 kalorií. A jako já mám pořád hlad, já bych klidně si tam šoupnul ještě navíc. A ty furt zříkal nějakých 150 gramů sacharidů. Chlape, já se vůbec nedivím, že máš jenom 104 kilo, já se divím, že nemáš 60, tyjo, když žereš méně než já do prčic. To fakt No, jako nerozumím tomu, tyjo. máš pravdu a to se musí teďka změnit, takže já teďka, jak jsem se vrátil ze soutěže, já už jsme s Tomášem vymysleli nějakou strategii a teďka s těma sacharidama jsem přes 500 každý den a mám bílkoviny taky přes 300, takže teďka se to daří. A já jsem totiž během přípravy přišel na to, že mi dělá hrozně dobře jablečný ocet, před vlastně před bílkovinovým jídlem, no před masivem. A do toho jsem ještě navázal spolupráci, ale mám to tady. Udělal trošku reklamu. Jsou to takové bakteriální šoty. Jmenuje se to Magu. A je to... Má to strašně moc probiotik. Pije se to ráno na lačno. Je to ze zeleného čaje a z houby kombucha. Je to hrozně dobré. Takže tím se starám o vlastně to zdraví to těch střev, o tu střevní mikroflóru a myslím si, že tady v této kombinaci, co teď já mám, že mi to vyhovuje a to jídlo fakt jakoby utrávím a mnohem líp tady tohle zvládám. Takže si myslím, že letošní objem nebude pro mě trápení jako vždycky a že bych mohl přijít teda o pár kilo těžší příští rok. Budu ti držet palce, snad ti to vyjde. Má, věřím, že ti to vyjde bez problémů. Já třeba taky doufám, že něco naberu. Já nevím, jestli jsi to někdy slyšel, a možná ani o tom nebudu mluvit, to je takový furt dokola, mně to přijde. Samozřejmě se taky těším na to jídlo, ale já třeba nemám problémy takhle moc s tím trávením. Já spíš vím, že když přidám v klídečku, to utrávím, ale prostě budu tlustej.
Takže já Hmm, nemůžu, jo, to já chápu, spíš v té to chápu, no. nabíračce se budu muset brzdit. Jo, to Je to takový naprt, ale jako fakt s tímhle třeba nemám. Jako problém mám s trávením, samozřejmě, kdybych si dal já 300 gramů bílkovin, je to, budu na hovno, jo. Kdybych si dal kilo a půl zeleniny, budu naprt, pokud si dám nějaký srajdy, bude to naprt, ale pokud budu jíst dobrý věci, rozumný, který prostě vím, že mě sedějí, takový základ, zdravý, pěkný sacharidy, pěkný tuky a tak dále, tak dále, tak jsem naprosto bez problému. A fakt jsem právě překvapený, že i ty na furt těchhle malých číslech, co mě říkáš, musíš řešit probiotika a takovýhle věci, no. Že ti to prostě úplně se tam nehoří v ohni pekelném samo. Jsem z toho překvapený. No, jako ono asi hoří, ale mě spíš mám problém s těma bílkovinama vždycky. Když cítím, že nejsem jakoby strávený. No, pro mě není problém s těch sacharidů, ale spíš ty bílkoviny. A já radši dám méně sacharidů a snažím se to dotlačit těma bílkovinama, ale to mě vždycky limitovalo. Vždycky to byl ten limit ty bílkoviny. Se když jsem je ujedl víc, to není problém. Ale na co tam rovat moc sacharidů, když máš málo bílkovin? To přesně, bych potom byl tlustý a to taky není to, co bych zrovna chtěl. Hele, nesledoval jsi nějaký, no sledoval jsi to možná říkal, ty logo. James Hollingshead, nevím, jestli jsem to řekl správně, No. byl první. Jeho coach Patrick Tour, taky, nevím, jestli jsem to řekl správně. Ty jsou zrovna třeba vyznavači toho, že bílkovin tolik potřeba úplně není. Samozřejmě, myslím si, že spíš to tvoje číslo 300 už pro ně je menší, jo? Že některý šílenci se třeba žerou 400, 500, jo? Takovýhle úplně crazy masakry. Jo? Ale takže, a oni právě pak se třeba s tímhletím Jamesem, co jsem tak poslouchal, tak oni jsou v klídečku na 7-8 tisících kaloriích, víš, v nabírací fázi a jsou pořád v dobré formě s tím, že nemůžou stlousnout, protože už víc i v nabírací fázi nedokážou obecně ujíst. A já si vždycky říkám, ah, taková závist, já vím, že to pak je hnusný, už ti to nejde, jo? Já jsem v dietě, takže mám chutě, ale prostě si říkám, ty krávo, to je masakr, víš, a že někdo prostě vyznává hodně bílkovin, někdo míň, někdo víc sacharidů, někdo míň a já si myslím, že ty pak fakt třeba jako 250-300, i kdybys, ne že bych ti do toho kecal, víš, rozhodně znáš svoje tělo líp, ale že prostě 250-300 je podle mě úplná pohodička i na tvý kila. Vím, že jezdíš taky brutálně intenzivní tréninky, ale bych se fakt nebál těch sacharidů a věřím, že by ti to mohlo jet úplně bez problému, jako no. No jako, ale už teď jsem ty sacharidy zvýšil na dvojnásobek, než jsem zvyklý. No a ty bílkoviny tlačím na hodnotu nad 300 až 350. Jo. A zatím je to bez problémů. Takže já si myslím, že teď, a myslím si, ani nebudu tolik nabírat do tuku, že by to právě mohlo být kvalitní a taky nepotřebuji zase být tlustý. No jasně. Že když to bude zbytečně moc tuku, tak je to zbytečné. Ano. Ale už teď, no, kdy uběhl vlastně týden od závodu, tak jim víc než za posledních 5 roků. Takže zatím se to daří a budu se snažit samozřejmě navyšovat s tím, jak budou ty kila nahoru, navyšovat to množství toho jídla a myslím si, že by to, docela si v tom teď věřím, že to půjde. Jenom já už jsem začal listát, už jsem... Omlouvám se, jenom lehká matika, máš nějakou představu roka, kolik tuku máš za den? To bude něco kolem 80 gramů. 80? 80 gramů. 4100 kalorií, no, 4000 kalorií, to ještě se musíš polepšit na Jamese, 7000, 8000. Jo, jasně, ale musím se k tomu postupně dopracovat, že? Tak to je skočit skokově. Samozřejmě vtip, ty vole. Ale musím říct, že James je velký, no, já jsem s ním závodil v loni na New Yorku a teďka se hodně, hodně zlepšil. Za ten rok fakt udělal velký pokrok, nabral strašně hmoty, jak se vyfoukla židla. Tak to ty asi taky. Asi už to funguje, to nejdůle. <No, víš. laughs> takže nabral spoustu hmoty a zlepšil se. No. Fakt jako ten pokrok udělal velký za ten rok, takže vidím, že to jde. A... No ale prostě to půjde. Prostě jo, to půjde v tom si jako... 100%. V tom se nebojím. Pro mě třeba i cílem bylo, že já jsem pořád řešil to, že potřebuji dotáhnout slabiny, když jsem řešil, že potřebuji moc narůst. My jsme se soustředili teď na to, abych zlepšil záda, trochu zadek, ramena zakulatil, víc, ať působím širším. Jasně. To ono se to podařilo, jo. Já výsledku to, co jsem chtěl, jsem udělal. Ale ve výsledku úplně předtím na tu soutěž jsem se trošku sfouknul
A ta celá práce, co jsem dotáhnul navíc, šla v ní večer. Je to škoda, je Takže to je škoda. to, jo, ale je to, víš, jak tady jde o to, cvičím 18 roků, závodím, jo, 15 roků a přesto jsem udělal chybu. Jo, takže vidím, že člověk se pořád, a já to říkám, říkal jsem i předtím, že člověk se pořád učí a je dobré prostě ty chyby dělat. Jo. Pro mě je lepší udělat teď tu chybu, než potom, kdyby mi šlo o to, že bych se dostal na Olympii a tu chybu udělal na Olympii. Ale víš jak, Že já si zas upřímně nemyslím, že jsi prostě udělal chybu, jako jestli jsi byl co, plácnu o jedna, o dvě, teoreticky o nějaký ten centimetr dva, opticky menší. Mně to nějak na první pohled z fotek, samozřejmě jsem tam nebyl, mně to třeba nějak nepřišlo, ale to jsi prostě neudělal chybu. To je jen jako, že spíš jeden, dva roky, tři dozadu jsi neřekl, jo, potřebuji mít 120 kilo, ale spíš se zdržel třeba na tvých 104, 105 a ne, že už pár let dozadu máš s tím, že potřebuju mít 120, abych je tam zničil, víš co, to spíš, jako neříkám chyba, ale spíš asi v tomhle tom to bude, že ano, že ty třeba byl v té 212, tak jasně, za rok si nevykouzlíš plus 30 kg svalových hmoty, abys věděl, že jsem ten největší šílenec na pódiu, takže tady jde jenom o to, že hold, připravil ses tak, jak ti to doteď třeba šlo, soutěž zrovna a ta konkurence, hold, nároky byly malinko jiný, než jsi byl ty, no a třeba tě trošku přehlídli, jak jsi říkal. To je můj názor, a ne, že posral jsem to, byl jsem prostě malej, udělal jsem chybu, no, to spíš. tak já to beru pořád jako zkušenost, co se mohlo udělat jako líp, víš, a tady tohle asi mohlo být lepší, no. No, ale myslím si, Ale že by zase nezachránil skok na první místo tímhle, že jo? Asi. to asi ne, ale u mě každé kilo hraje mnohem víc opticky v prospěch než u ostatních lidí, jo. Já mám prostě v tomhle já mám jakoby výhodu, že já nepotřebuji mít tolik svalů. A i proto třeba celkový můj přístup k té kulturistice je, že já jsem vždycky radši nabíral 1 až 2 kila za rok, protože zároveň chci, aby to bylo i v rámci nějakého zdraví, abych do sebe nedostával zbytečně věci v množství, které nechci. Naprosto rozumím. A to se teda hodlám držet i dál, ale vím, že ta rezerva je v tom jídle. V jídle je prostě ta rezerva, to je to, co změním. V tréninku trošku upravím trénink. A tady, co se týče toho, o čem jsem mluvil, tak tam nehodlám určitě dělat žádné změny, protože zdravotně jsem na tom výborně a nehodlám nic riskovat. Prostě nehodlám tomu jít naproti. A věřím, že tady tyto změny v tom jídle na tom budou stačit. Určitě takhle na první pohled lajka, který tomu prd rozumí ty druhý stránce, že jo, tak jako No jasně, taky. no. Žereš podobně jak já, tak jako jasný, že když začneš jíst tak, jak bys teoreticky měl jíst na tvoji váhu, tak asi tam budou nějaký gainy, že jo, no tak jako No, úplně, snad jo, snad jo. úplně bez problému si myslím, no. Hej jo, ty mogo, kolik tamhle mám? 16 dní do závodu, do mistrovství světa. A už se taky těším, Kde to máte, ten svět? Hele, úplně na stejném místě. Úplně na stejném místě, Santa Susana, stejně jako mistrovství Evropy, kde to teda naštěstí cik-cik došlo, dopadlo, že jo, a uvidíme, no. Teďka na Diamond Cupu mě to úplně nevyšlo, tam jsem byl v klasické kulturistice, měl jsem malinkou možná nevýhodu, protože jsem byl jediný ve své malé kategorii a byl jsem s vyššíma klukama o hlavu, takže jsem tam byl takový mimčo mezi nima, nedopadlo mě to, byl jsem na třetím místě. A teďka teda jsem se pak ještě nakonec rozhodl to pro mistrovství světa, což jsem původně nechtěl, protože se mnou manželka už teďka nemůže. Už to má skoro 7. měsíc, víš, plus korona a tak dál, takže musím jet sám, což pro mě není vůbec dobrý. Ona je můj mozek, ona je moje podpora, moje všechno, tak snad to tam nějak zvládnu sám a uvidíme, jak to dopadne. Jedeš úplně sám, nejde s tebou nikdo blízký, takhle. Ne. Nebo jako Jo. reprezentace, že? Ale z reprezentace aspoň, no. A to nejsou Jo. Ale takový tak jako, že zkuš. čau, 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 známe se, jo, pojď mě natřít zadek. To není Jo, takováhle jo. úroveň, že jo? No, tyjo, tak to na tebe budu myslet, no. Ono bez té správné ženy, na kterou jsi zvyklý, to není úplně jednoduché, ale já myslím, že se s tím popereš. Budu To muset. musíš, no. Musíš. Výhoda je ta, že v tom Španělsku, že to by tam neměli zakázat, cestování do Španělska neměli nějak omezovat, protože tam už v tomto špatném stavu jsou strašně dlouho, ale fungují tak, nehrotí to. Nehrotí to a jsou podle mě i víc svědomitější ti lidi. Když jsme tam teďka byli, tak oni venku chodí s rouškama,
Fitka mají otevřené, všechno prostě funguje, je to nějak omezené, zatímco u nás evidentně ti lidi brali docela lehkou váhu. Já si myslím, že to v Španělsku by to mělo být. To třeba byl i problém, já jsem řešil, jestli budu soutěžit dál nebo ne. Tak mám strach z toho, že v Anglii, že bych nemusel jít do Anglie a navíc si říkám, jo, tak stejně se byl menší, na Olympii se asi nedostanu, už jenom kvůli tomu, že se tam nedá cestovat, tak radši udělám to, že vím, že jsem malý, tak hnedka skočím do objemu, takže já jsem to rovnou ukončil tu sezonu. Ale myslím si, že u tebe je to dobrý krok, protože ty závodíš teďka dlouho, máš to na EP a už to není tak dlouho do toho konce. A víc mistrovství světa, ty vole, no však právě. To je super. Je to brutální, no. Ale už to bolí. Už to bolí. Jo, ale to musí bolet, no, to musí bolet. To si fakt jako dovedu představit, ale respekt před tebou. Fakt respekt, jo. Děkuju. Uvidíme, no, snad to dopadne. Jako docela si věřím a teďka jediný, co by mě fakt nasralo, kdyby mě tam nepustili, protože jako tvoji formu mít nebudu, ale upřímně jsem v rámci mých možností blízko, ne po svalové stránce, samozřejmě, zdaleka. Formula je úžasnou, to tak vypadá, že dobře. Takže to ale tak, že ještě bude lepší než na těch předchozích závodech 100%, jo? Protože už 2-3, 4 dny dozadu podle mě jsem měl mnohem lepší nohy, zadek, než na mistrovství České republiky a mám ještě víceméně 3 týdny na toto zlepšit. Takže fakt drtím a myslím si, že to bude paráda, že na to budu mít prostě, no. Pokud přijde aspoň podobná konkurence, jako byla minulé, tak si myslím si, že na to mám. Takže uvidíme, dávám do toho všechno a ty vogo, uvidíme. Držím palce, fakt držím palce. Díky moc. Já pak třeba nevím, jestli tě to zajímá nebo tak, my jsme se ještě bavili i s Lukášem a on mě právě ještě teďka jakoby navrhnul, nebo úplně vlastně řekl, že existují něco jako taková World Games, světové hry. Určitě. Slyšel jsi o tom někdy? Slyšel jsem o tom, ale myslel jsem, že už to neprobíhá, že to bylo jenom pár roků. A... No právě, že to probíhá, je to zase někde v roce 2022, teďka další kolečko. A právě mě to třeba docela nadchlo. No tak jsem to myslel, jako, že je to něco jednou, jak olympiáda, že tak, to je jednou za pár roku. Tak, jednou za tři nebo za čtyři. A právě, jako on říkal, tam prostě je velký, obrovský stadion, víš co, mrtě brutální počet lidí. A že tam je přesně tahle kategorie, jak jsem na Games Classic Bodybuilding, že jo? Což prostě je taková věc, co mě očividně pěkně sedí. Takže mám jakoby i cíl na tohle, třeba na ten rok 2020 a jsem takový docela hodně namotivovaný na tuhle tu část, takže taky se těším na nabíračku, protože teoreticky mě chybí jenom třeba 3-4 kilíčka na to, abych byl na absolutním vrcholu a musel kousíček stahovat, víš co? Takže v takový naturální, jsem reálný, reálný linii, co třeba by se mě mohlo ještě někdy takhle povíst, takže taky se těším na nabíračku, jsem namotivovaný, co přijde a mám i hodně jakoby takových dobrých pocitů z toho, že je co dosáhnout lepšího ještě na mý úrovni, víš, ne, že takový jako, no už jsem mistr Evropy a co teďka dál, jako, už nemám co dělat dalšího, co, kam se posunout, víš. Takže já mám třeba i takovouhle velkou motivaci teďka co dalšího si zažít, vyzkoušet a jak se zlepšit, takže já úplně oplývám takovouhle tou motivaci, no takže jaký, už odpočítávám dny, abych to ukončil, doufám, že to všechno vyjde, dělám pro to všechno a pak jdeme hamat, Milane. Super, hele, úplně mě to úplně naplňuje energie, jak o tom mluvíš, tak vidím, že to baví, pak je to super tyho takhle vidět, tak je to paráda, víš, protože vidíš, že jako kdo je pro to zapálený, kdo to má rád, kdo to užívá, to je strašně, strašně super. Upřímně třeba ještě k tomu dodám, že třeba párkrát teďka nějak poslední rok jsem přemýšlel, že třeba, víš co, už fakt jsem někde jakoby na tom maximu nějakým a že třeba někdy bych vyzkoušel na to bejt jako Milan Šádek, no vyzkoušel něco podobného, že by mě to zajímalo, jak by tělo reagovalo, jaký by to byl pocit, rozumíš, kam tím mířím a už jsem fakt o tom jako začal přemýšlet víc. A pak ty vogo jsem se dozvěděl o něčem takovýmhle a uvědomil jsem si, že možná by to bylo pro mě o mnoho lepší a i klidnější zůstat na tom, na čem jsem, plus existuje nějaký tenhle ten novej cíl, za kterým vlastně na něj mám reálný šance a ne, že mě bude chybět 35 kg svalových hmoty, že jo, nereálně, takže ty vogo, podle mě ta motivace je opravdu akováhle důležitá a
nevím, jen jsem to chtěl zmínit, ty vogo. Někomu. No to je super, to je, i ten přístup je, jako, je dobrý, mně se líbí, že se právě, tak jak přesně říkáš, dosáhl už hodně a teďka si udělat ten krok na tu temnou stranu, nebo ne. Já být na tvém místě, tak to řeším úplně stejně jak ty. Já taky nejsem ten blázen, co by, bo jo, já jsem blázen, já chci být nejlepší úplně ze všech. Ale líbí se mi právě ten přístup toho přirozeného, naturálního pořád směru. To jako já vždycky jsem pro to byl, vždycky jsem ty lidi respektoval, obdivoval a hrozně tomu fandím, teda jako fakt moc. Jo, to možná tak nevypadá, a nebo to někdo může říct, že si protiřečím, že dělám něco úplně jiného, ale prostě to tak je, já tomu fakt fandím, tady tomuhle stylu přípravy a strašně se mi to líbí. Já jsem toho zažil hromadu roků, co jsem takhle fungoval a má to prostě svoje kouzlo, je to trochu jiné, ale je to super, to fakt super. Jo, díky, díky. Já si zase vážím moc podobných těle těch slov, ty vogo. Možná proto jsem ti to říkal, abych si zvednul sebevědomí. Ne, tak to já říkám, já zase na druhou stranu hrozně moc respektuju tebe obecně jako člověka, jako sportovce, takže polovinu věcí, co řekneš, prostě si opravdu, nebo většinu beru si k srdci, přemýšlím o tom a samozřejmě taky mě to udělá nebo neudělá radost a vážím si toho, co říkáš, takže pro mě taky další. Super, tak musíme se častěji volat a tak to určitě. Pozbuzovat a chválit se. No, mě to vždycky vrtá v hlavě všechno. Hele, s Milanem vždycky tam pak vyprávím, že, co jsme s Milanem řešili a tak, takže já to mám rád. I ty tréninky samozřejmě společný, to pak úplně, ty vole. Víš co, než tady zase zakopaný sám doma, tak prostě pokecat s nějakým člověkem, jako seš ty, dozvědět se něco jiného, vidět něco jiného, zažít něco jiného, jak ti to nakopne dalším směrem, mnohem další motivace. Hele, já ti asi... Já to mám stejně věc, když tě vidím, tak právě mě to taky nutí si říct, ty vole, ten Aleš prostě dělá víc než já, musím prostě do toho máknout, no, jako mě to taky vždycky posune, vždycky. No, to mám radost. Je to zvláštní, ale to po stránce něčeho jiného než cvičení, že jo, takže chápem se. Milan lidi nemyslel, ale... jako, že bych měl víc cvičit bicáky jako Aleš, ty vogo. ono je právě důležité se obklopovat lidma. Já mám hrozně rád, že se obklopuju lidma, co jsou v něčem úspěšní nebo úspěšnější než já. A je jedno, jestli je to cvičení nebo vaření, natáčení nebo biznis. Já třeba mám spoustu kamarádů, co jsou na tom po finanční stránce úplně neskutečně nadpřirozeně dobří a já vždycky se s nich snažím brát tu inspiraci, to jejich styl přemýšlení, tu cílevědomost. Já jim nikdy nezávidím ty super auta, co mají. Já jim závidím to, že jsou schopní toho dosáhnout. A právě se snažím od každého, koho potkám, když je někdo lepší v něčem než já, tak si říct ty vole a najít si z toho nějakou tu věc, co by mi to přineslo a s tebou to tak vždycky mám, ale vždycky. Jo. Paráda, co ti na to mám říct? A určitě máš pravdu. Takže no? Mě vlastně pomáháš mě dělat lepší, no. To je pravda. To mám radost. Já jsem se tady zase sfoukl. Milane, je to, nabíračka funguje. Přeju ti hodně štěstí, pěkně ať ti to roste, bez zvětšování bříška a problémů s trávením. A přeju ti hodně štěstí na dalších závodech, pečlivě tě sleduju, hrozně ti fandím, mrzí mě, že to nedopadlo, ale příště hol přijdeš lepší a jak říkáš, poučíš se z vlastních chyb a to samý plánuji pro sebe, pokud to nedopadne, no a musíme být lepší a lepší, hold. No, musíme to drtit. Je to tak, no, já děkuju, že vlastně jsme schopni si takhle o tom povykládat a tady přesně vidíte, že někdy ty špatné věci, co se stanou, i třeba to moje špatné umístění ve výsledku může být mnohem přínosnější, než to, kdybych skončil třetí, protože takhle mě to doslova nakopalo do zadku a to nutí prostě tě to víc makat. Já většinou, když hodně neuspěju, tak mě to posune potom další rok mnohem dál, už jenom to, jak o mě lidi pochybujou a jak bych to řekl, a zatracují, tak jo, mně se to líbí, protože já vím, proč to bylo a vím, že jsem schopný se v tom posunout a hrozně rád je potom překvapím. No. Rozumím. A tak by to lidi mělo být. Dělejte, co vás baví, makejte, zlepšujte se a běžte si za těma věcma, kterých chcete dosáhnout. Hlavně to nevzdávejte, musíte vydržet. Hlavně to nevzdávejte. Nic nebude hned. Tak jo, Milane, nebudu tě zdržovat, oba určitě musíme jít jíst honem, protože to je důležitý. Rád tě zase někdy pozvu a
To je fakt všechno. Mějte se lidi parádně a děkujeme za každý případný komentáře, za každý sdílení. Milana můžete sledovat u něj na YouTube nebo na Instači a to je všechno. Došly mi slova. Těch bylo spoustu dneska. Tak jo, děkuji za pozornost. Mějte se fajn, makejte. Ahoj. Čau.